Takže čus lidi, vítám vás u dalšího videa. Já jsem Arabajs Kojic a dneska jsem tady společně s Ardeskydem. Čus. A s Fidou. Čau. Konečně a dneska, jak si pamatujete, jedno z mých prvních videů, myslím, že to bylo třetí, bylo s těmahle dvouba, týpkava. A hrajeme Bravo Stars. Znova tentokrát už mám ta ruta vypadla v openingu, ten jsem ještě nedal na YouTube, samozřejmě dám. Zahrajeme si Bravo Ball. Jo. Co teda Bravo Ball? Jo, ale vem se, nech si ta ruta jedno to. Samozřejmě mě padla i penny, ale to vám ukážu potom. No, dobře, tady mám penny, no. Dobré. Takže jdu. Takže já jim tam kým bráně. Hele, ale mě ten Bravo Ball jak přestal jít už. Ty jedno. A za ta ruta se ho ještě nikdy nehrál. Budeme rašovat. No, budeme riskovat. Risk je velký zisk. No, teda můžeme. Jsi nablízko. Aha, tak já mám vybit pěl za koru. To by to kýklo? Ty tam jenom stojíš. Potřebuji baterii. Jo, jo, no. A není davec. Ty, ta šel je kráva, ty vole. Tak ale já mám taky na motorku. Asi nám dej to. Jo. Tak tohle se asi nepovede. Hej, ne, kamarád, já to furt zatáčím, hele. Já, hele, dobré, bráň. A dostat. Dal jsem jim poison. Super, už to je dobré. Rychle, pojď. Ultinu. Já nemám, počkej, jo, vlastně mám. Ty jsi měl ultimu. Ne, sakra. Tak ještě dřív. Jo, mohl, jenomže já jsem mířil. Sakra, tohle se vůbec nepovedlo. Jo, bacha, na tu šeli, bacha. To se nám povedlo mega. Já se furt nespawnu. Ne, nepovedlo. Ty vole. Ne, nepovedlo. To je posraná hra toho, teda sorry. Ty vole, já jsem na začátku, jo. Na jednom z mých prvních videí. Dáme siege, anebo game grab. Určitě, no tak to nevím fakt. Jem kde bych dal. Škoda, že? Já bych to dáš. Ne. Já si fakt ne, hele. Jem, no tak. Tak to si. Dvě legendy a jedna mýtika to vyhrájou. Určitě jo. No bez tak, no. Bez tak tam bude Crow Spike. Já si myslím, že tam bude Crow Spike a Leon. Kámo, kdybys měl Adama Leona, tak bysme byli tři legendy. No, hej, zabijem ho, pojďte. Já mám třeba Leona a... Škoda, že nemůžu hrát za dva brava. Gemíky. Ne! Ty vole. Kámo, on umře. Jo, ale počkej. Ne, sakra. Ne. Já mám skoro u toho. Bebe. My jsme na ní oba dva použili ultimátka a ona toho nepřežila. To tak jakože, popravdě se není čemu divit. Mortis! Ringeraku! Kámo, vyhráváme. To není Ringeraku, to je náš střed. Náš střed. Pojďte. Yes, kámo, je tady killíme, jenom tak. A jenom tam někdo... Hej, jo. Nesmí. Hej, jeden bude stát na... Bibi, utíkejte. Jsem mrtvý. Já taky. Ano, teďka to nesmíš prohrát. Je tam gem. Gemčí, hele, je to vyrovnaný. Teď nesmí oni získat gem. Má gem. Ne, sakra. Ne, zapte tu Bibi. Ne, nemá. Ne, do prdele, jsem mrtvý, tam leží 6 gemy. Vem je. Dobrý. Kámo, ten Mortis. Ne, sakra, oni vyhrávají, to je blbý. Hej, pojďte, ničit. Ne, já už bych jim tam hodil ultinu a byli by mrtví. Ta Bibi. 0-0 to je. Já jsem ji zabil! Tím poisonem! Ale oni to seberou. Ne, sakra. No tak, ne, to zvanem. Ta spikeová ultina. Kámo, ty jsi zabil. Jdem na to, počkej, kdo má všechny ty power cuby? Ta Bibi. Teď ona nad sebou nic neměla, nebo jo? Měla. No tak hele, já už to... Jsme mrtví, víš, já už to... co měla nad sebou, jsme mrtví. Hele, prostě takhle, já neumím game grab, já neumím game grab, siege ani Bravo Ball, jo, takže... Takže se... Nic se jim to není. Tak budeš natáčet to, tak budeš natáčet sola. Nedáme si friendly game? Můžem. Já bych dal friendly game. Tak já ji založím. Tak jo, pak mě přijmeš? No, já ji založím. Tak, tečka, dám invite. Filip, akorát ty máš friendly game, to by nemůžu dát. No. Yes. Sola, ale No však já dávám sola, ale já tobě nemůžu dát invite. Okay. A tak my lidi, my to vyřešíme, takže s tím střílíš. Dobrý, dám tak invite. No super. Hrajem proti botům. Tak jo. Vyberte si brawlera. Já už ho mám vybranýho. Počkej, co hrajeme? Solo. A jakou mapu? Tak
Jo, počkej, tak na to si vezmu jejího bravera. Ne, počkej, já dám jinou mapu. Ne, dej to s těma keřama, plus to podle mě nejlepší mapa. Jako co s těma keřama? No s těma keřama, ze zelenými, to jsou bají ty chlorofily. Zelený, ne ty uschlý. Jako... Počkej. Tudle? Jo. Počkej, tak kolik si mohli čelin? My jsme to slyšeli zvuky. A jo, kolik to si beru. Tak jdeme hrát? Tak jo, dejte rady, kámo. Kámo, já se bojím, že to prohraju. Co když se spavnu vedle ne, někoho z vás? Ne, klidně, ať si prohrajeme. Hej, budeme týmovat! Jdem tým, kámo. A potom jdem závěrečný fight. Klidně proti všem. Jo, co? Aha, já jsem chcel tomu se řadu. Já jsem tam viděl. Jde proti mě bod 7, hele. Hele, proti mě taky. To je ta Rouzena. Jo, Rouzena. Hej, tak kde seš? Já Adama vidím na středu. Já vidím Ardesta. Hej, kolik máš power cube, abyste se o to podělili? Aha, počkej, tak tohle si beru s dovolením, jo? Já jeden. A zabijí mě Rouza. Takhle, nebudeme týmovat, nebo jakože budeme si pomáhat, ale opovažte se do sebe střelit. Okam, zabila mě Rouza. Hej, mám 5 power cube. Mě jsem bebe. Čau, Arame, Firo, jdeš se točit. Macha. Kámo, Karlo. Kámo. Já umřu. Já mám poison. Já jsem měl bebe, já jsem odpadl. Sleduju artistkina. Fakt? Ne, já si to dám automaticky. Na středu je Daryl. Dík. Teďka je na středu Adam. My máme stejně powercube s Adamem. Na středu je Adam. Můžete... Půjdeme zabít toho Karla? No tam je Karl. Pak je Rouzina vedle tebe. Hej, ale Ardes to bacha, jo? Ty máš málo životu. Hej, mě už to mega lákalo, že tě zabiju, ale prostě já se ti nechtěl vrazit kudlu dozad. Ardes, co tam děláš? Proč tak tam na mě něco plánuješ? Proč bych něco plánoval? Sorry! Já jsem myslel, že... Sorry. Adame! Jo, zabijte Karla. Kámo, já ne, seru na něj, bo. Jdu na Karla radši. Jo, musíme mít pak závěrečný fight, takže dnes škodíme Karla a potom půjdeme každý na druhou stranu mapy, jo? Jo. Dobře, máš Karla. A šest, jo, kámo to vyhraný. Kámo, ty do mě použiješ ultinu a máš to prohraný, teda vyhraný. No ne. Kámo, máme stejně power cube, 6-6. Ale nebudeme mít stejně životu. Mám teď máš víc. Ale já dávám větší damage. Ale... Ti dám poison. Ne, nedáš mi poison. Co jsem, já tady čekám už, tebe slačí zóna. Kámo, kdybych přežil aj já. Já si myslím, že aj tebe. Tak buď použi... Je vpravo! Vlevo! Ne, to co máš... Vpravo! Já jsem umřel v zóně, ty vole, jinak bych to možná aj vyhrál. Možná, jo, já jsem umřel v zóně. Sakra, hej, dáme něco jiného než sola. Tak dua s botama? Ne, něco jiného. Heist? Heist? Spolu budeme hrát, doufám teda. Počkej, já si na to vezmu tady. Počkej, ale teď tam můžeme dát klidně i bounty tu keřovou mapu. Jo, tak jo, ale na to si vezmu tady. Já jenom musím najít. Na to jsem vezmu bebe. Já jsem ještě nehrál za penny, možná si potom vezmu penny. Jo, to je tadle. Jo, dobrý, taky dej. Tak já se vezmu šele. A dám není, náme. Jak to? Já ho dám. Ty... Jo, dobrý. Dobrý, jsme spolu. Dobrý. Tak pojď. Kámo, jdeme. Kam Adama našeli Star Power. Ale jsem druhej. Jako jaký Adam? Adam play? Ano, já jsem nej... Hej, pošlejte, bude tam mířit, až tam někdo přijde, jako zbijem. Boom. No, vidíš, easy. Tam easy peasy lemon squeeze. Hej, musíme číhat za jednou zdí. Ne, kámo, to jsou noobové. Ne, pojďte číhat za jednou zdí. Boom. Já mám tu horší boom. Star Power. Ne, mám lepší. Hej, pojďte číhat tady za zeď, jak jsem. Ne, když trefím ultinou, tak ho to zpomalí. No, to je ta blbá. Je tak není, to je ta dobrá. Co dělá ta lepší? Ta, když ti dá za velký damage, tak tě vyhýluje. Hej, pojďte tady za ten. Pojď jo, ale jenom když máš zabit. Hej, pojďte se někam schovat. Hej, pojďte se někam schovat. Jsem. Jo, jsem tady za tu zeď. On jak ti dá třeba milion damage? Milion ti nemůže dát. No, to ani nejde. Ježišmarja, proč to zabíjeli? Ty máš tu dobrou star powerku. Kdo to tam je?
Já vím, a to je naše kamoška. Bum. Tak kamu, pojď, El Primáku. Hej, pojďte tady za tu zeď. Já jsem umřel. Já taky. Kamo, 2020. Ne! 2021. Mě ten Primo to zabije. Dáme, ne, zdrhej Fido, zdrhej. Pojď, já ho zabiju ultinou. Kamo, mě zabije Riko! To je hnup. Kamo, musíme fajtit, hele. Jo, hej, pojďte tady za tu zeď. Ne, Fido. Máme víc věc. Fido, kam jdeš? Zabiješ Barlíka, proto jsem stejně to prohraješ. Jo. No teďka to prohrajem. To je dobře. Fido. Vím, že nejde o pohárky, ale tak chceme vyhrát, ne? Tady nejde vlastně o pohárky. Takže nám můžeme dělat na schvály. Kam máme ještě třeba životu? Vyhráváme. Pojď. Já, tak ranujte. To zandáme. Yes, kámo. To všechny? Jsem mrtvej. Já jsem mrtvej! Jezu, kámo, mě nešel ovládat přes ten obvaz, mě nešel ovládat displej. No prostě mě to nešlo. Kámo, já bych šel ale jako normální to a ty natáčí, že? Jo. Já bych šel normální jako... Tak jo. Já bych šel normální hry na pohárky. Tak jo, ale jakože já bych hrál něco, co mi jde, protože já třeba Bravo Ball mi vůbec nejde. Sič nikomu nejde, maximálně... Vemte si někdo Pam a někdo Jesse, já si vezmu... Já si vezmu Edbita a ty si vem Jesse. Jo, já si vezmu Jesse, jeden si... O, kámo, tak tohle bude taktika, věděl. Počkej, co budem hrát? Gengrat. No. Ne, přece Bravo Ball. Jak to budeme, jak se jim ukepíme u brány? O, tak mi dejte invite, to bude. Jo, já mám... Vy jste full. Mě to píše, že ti nejde, a jo. A jdeme v změně ven. Já ho neměním, jo, neměním, počkej. Ty měníš. Ne, počkej, sakra. Bravo Ball. Jo, mě to nešlo navolat. Tak dělej, jdi nám invite. Dobrý. Tak jo, jdeme hrát. Kámo, tohle dáme. Tohle máme vin. Máme jasný. Pojďme se zakempit, kde se budeme zakempit? Hej, nejdřív se musíme nabít ultiny. To je základ. Mám skoro ultinu. Naší taktiky. Pojďme se zakempit na středu. Jo? Jdem? Tam je míč. Jo? Hej, všichni už máme ultinu. Ne, on Filip nemá. No tak počkej. Nabij si. Já ne, jo. Mám? Jo, hoďte ho na střed, hoďte to na střed. Nebo mám. Yes, kámo. Tohle máme win. Budeme tu killit jenom. Protože... Ne, máme projetý. To je parchant. No kámo, ale teďka tam nebudou ty stroje. Do prdele. Nemoc zbít Mortisáka, nás nebaví Mortis. Já už mám ultinu. Já jim to tam možná hodím, hele. Já už taky mám ultinu. Kamo, už tam budu, hele. U jejich brány. Už máme ultinu. Kamo, všichni jdou po mně, pomožte mi, helpněte mi. Hej, pomožte mi. Ty vole. Jak ti mám pomoct, když jsem tak pomalej? Mortis je jeden z nejrychlejších. Šmaria. No tak to máme ale projetý. Mortisovi. Kamo, nedávej to. Mám ultinu! Yes! Ne, vlastně! Ty vole, jsem debil. Já to vůbec neumím. No mám projetý. No mám to projetý. Hej, já už nehraju Gravel Ball. Já už nechci hrát vůbec. Já taky ne. Ty taky nechce hrát už moc. Takhle. Máme důvod, proč nehrát. Uděláme to takhle. Aha, už jsem chtěl dát taky líp. No, máme 10 boxů, dáme ještě 3 další. Ty máš 10? Takže jo, tohle bylo takový kratší video z Bravel Stars. Pokud se vám líbilo, nezapomeňte dát like, odběr tomuto kanálu, pokud se vám líbí víc mých videí. Zvoneček, aby vám neuniklo žádný další video, sdílejte vás svým kamarádům, pokud si myslíte, že by se mohlo líbit jim. Sledujte mě na mém Instagramu, pokud chcete, jmenuji se tam normálně jako na YouTube a Ramaj Skoňajs. Odebírejte i tyhle dva týpky, a vždycky nás znáte, a ještě Filipa Anouška. A jinak má přezdívku retardovaný oříšek, pokud vím. A já už bych to ukončil, takže pro dnešek už asi čus. Čus. Čau.